dneska sluníčko venku příliš nesvítí, budeme se bavit o jeho energii. Tu totiž vědci z Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava mění na elektřinu. A potkáváme se znova na výzkumném energetickém centru, tentokrát se Zdeňkem Neufingrem a Samuelem Kaminským, odborníky na fotovoltaiku z výzkumného energetického centra. Dobrý den. Dobrý den. Vyrábí fotovoltaika energii i zrovna dnes, když sluníčko příliš není vidět? Tak zrovna dnes ne. Jo, dneska je zatím výroba nula. Dá se říct, že během roku se takových dní najde asi 55. Je to z údaj z loňského roku, kdy fotovoltaika naše na vežbe nevyrobila vlastně vůbec nic, protože buď je pokrytá sněhem tak jako teďka, anebo je tak málo světla, že to opravdu nevyrábí, takže stýká se to hlavně těch zimních měsíců. Kolik v energie fotovoltaika na Vysoké škole Báňské ročně vyrobí? Takže z, celkového, z celkové spotřeby elektřiny areálu vysoké školy Báňské se fotovoltaika podílí asi 6%. Vy zároveň fotovoltaiku sledujete i pro jiné společnosti, jiné firmy. Proč se vlastně sleduje, kolik elektřiny vyrobí panely? Sledujeme to z toho důvodu, aby jsme dosáhli optimální vlastně výkonnosti tého fotovoltaického systému. To znamená pak, na našem monitoringu objevíme chybu v tom systému nevýrobu třeba měniče, že vypadl nebo nějaký panel je poškozený, tak jsme schopni vlastně to odhalit, vyslat servisní četu, aby to spravila a tím vlastně dosáhnout toho optimálního výkonu té fotovoltaické elektrárny. Tohle to sledujeme na fotovoltaických elektrárnách, které jsou rozmístěny po celé České republice, takže vlastně máme i přehled a takovou jakousi predikci, co by ta fotovoltaická elektrárna v tom daném místě měla vlastně vyrábět v tom daném světelném dnu nebo dneska nesvětelném dnu. Jak vlastně probíhá ten monitoring obnovitelných zdrojů energií? Tak smyslem monitoringu je upozorňovat objednatele nebo ty klienty na poruchové stavy, protože to je to, co je nežádoucí a dispečeři tam jsou proto, aby uměli ty poruchy odhalit a vlastně informovat servis, který potom ty poruchy by měl odstranit. Ta činnost toho dispečingu vlastně spočívá v tom, že kontrolují přenos dat o výrobě těch fotovoltaických systémů a ty data vlastně proudí od těch zařízení, jako jsou měnič, nějaký datalogger, tak k nám na servery VŠB do databáze a z nich vlastně se určuje, jestli je problém v komunikaci nebo problém ve výrobě. A e, následně se to řeší. A to je možná i příležitost pro studenty, aby se zapojili do e, toho e, vyhodnocování dát, kterého máme nepřeberné množství, protože každou sekundu k nám provodí data z nějaké elektrárny o její výrobě, nevýrobě, e, parametrech e, napětí na, e, na strinzích a podobně. To je to jedna, jedna část. A potom vlastně k tomu souvisí i další činnosti, které můžou odhalit poruchy, jako nějaké termovizní měření panelů, kde se můžou odhalovat chybné buňky na panelech, můžeme testovat baterie v systémech nebo i nějaký měnič. Napadá mě, kolik je takových center monitorovacích v Česku? Jedno, já vím pouze o nás. Tak je to teda unikátní i třeba kontextu Evropy a podobně. V kontextu Evropy to, to netuším, to nevím, ale hlavní rozdíl je v tom našem systému, že my máme spolupráci počítače, to znamená výpočetní techniky a lidských dispečerů. Většina těch ostatních systémů je založena prostě na nějakým porovnávání počítače s nějakými přednastavenými hodnotami. Takže to je ten největší rozdíl a proto si myslím, že jsme Buď jediní, anebo jediní rozhodně mála. Takže možnost pro studenty Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava vyzkoušet si něco, podívat se někam, kde se jen tak někdo nedostane. To určitě bez zesporu. Zjistili jsme, že teda dá se odhalit, že konkrétní panel nefunguje ideálně, ale jaké jsou další praktické důsledky, praktické výstupy z toho monitoringu? Dispečeři vlastně zpracovávají podle toho, jak mají nasmluvané zakázky, buď měsíční, půlroční nebo roční report o provozu dané elektrárny a na něm je vlastně vidět, jestli ta elektrárna vyrábí optimálně, případně jestli tam jsou nějaké snížené výroby nebo poruchy. Vlastně i seznam poruch se dává do toho reportu a na základě toho je potom možné prokázat, jestli ty elektrárny vyrábí tak, jak mají, anebo ne. V současné době je, dá se říct, boom fotovoltaických elektráren. Spousta lidí se ty panely dává na střechu. Pokud bych si chtěl dát na dům na střechu panely, stačí si říct, ano, tady mám východ, Sem to nasadím, anebo je potřeba více zjišťovat, kam přesně to položit a montovat? Asi byste měl něco zjistit, protože dneska si myslím, že neexistuje moc střech, na kterých by se fotovoltaika nedala osadit. Může být osazená dneska i na fasádě domu, může být osazená na různých odkloněných střechách. Je akorát potřeba si čestně říct, že taková fotovoltaika nebude vyrábět ten optimální výkon, tak jak třeba jižním směrem nebo východním, západním, ale prostě bude mít nějaký procento ubytku. Pořád, pořád ten přínos, který z toho bude, to znamená ta elektrická energie, kterou ta fotovoltaická elektrárna vyrobí, tak samozřejmě bude sloužit k tomu, abyste šetřili tu vlastní elektřinu. Takže určitě dneska v České republice máme ještě nekonečný množství střech, který by se fotovoltaika dala, dala osazovat a osazuje. V posledních týdnech se ozývají lidé, kteří si pořídili fotovoltaické panely, umístili je, oni jim vyrábí elektřinu, ale dostali zprávu, že si je nemohou připojit do sítě. Proč k tomu dochází? Tak asi zřejmě k tomu dochází z toho důvodu, že je takový přetlak fotovoltaických systémů, a obecně distribuční společnosti nestíhají vlastně, protože mají nějaký počet lidí, taky není nekonečný, tak vlastně nestíhají v podstatě uvádět fotovoltaické systémy do provozu. A druhá věc může být ta, že instalační firmy, kterých samozřejmě vzniklo strašné množství v poslední době, tak nedodrží technické parametry, to znamená, Neudělají tu instalaci tak kvalitně, jak je, jak je požadováno, jak vyžadují normy, distribuční společnosti a, a všechny zúčastnění v tom procesu. A ten technik potom tu, tu, ten fotovoltaický systém vlastně nemůže spustit. Napadá mě otázka, fotovoltaické panely tady jsou s námi už řadu let. Ale vyvíjí. jak moc se ta technologie vyvíjí, když si vezmeme lidé, kteří si je namontovali na dům například před 15 lety a dnes, je to odlišná technologie za tu dobu? Je výrazně odlišná, není odlišná v tom rozměru jako takovém, ale samozřejmě v té výkonnosti, protože ta účinnost těch fotovoltaických systémů šla poměrně razantně nahoru, cena šla samozřejmě dolů. Když se podíváte na nějaké porovnání třeba fotovoltaického systému z roku takový ten obligátní 2009-2010, tak na stejném výkonu, na, teda na stejné ploše, se dá vlastně dneska postavit dvojnásobný výkon. To znamená, můžeme se bavit o tom, že ty panely jsou dneska dvakrát až třikrát účinnější. Už dnes se mluví o tom, že fotovoltaické panely v celé republice mají stejný výkon jako jaderná elektrárna Temelín může být do budoucna tato technologie ještě klíčovější? No my doufáme, že bude. Určitě, protože ten potenciál instalace fotovoltaických panelů a elektráren je ještě poměrně velký, tak jak jsem říkal, že těch střech je ještě podstatně jako hodně. A tam je otázka spíš technická, co potom se stane, když nad celou Českou republikou bude zataženo, prše, tak jak je třeba dneska, sněží tady, tak ten výkon samozřejmě v té síti bude chybět a zase naopak v létě bude prostě výkon přebývat. To znamená, je potřeba se naučit tu síť regulovat, v podstatě s tím hospodařit s tou energií a to jsou věci, které, které před nejme tomu 10-20 roky ještě vůbec nebyly jako na trhu, nebyly k mání. V zásadě se o tom nikdo moc nebavil, že těch systémů bylo jednotky kusů dneska tím, že je tolik žádostí, tolik fotovoltaických systémů, tak je vlastně potřeba pracovat i s tím letím množstvím. A kde jsou vlastně ty limity? Budeme mít za pár měsíců, za pár let elektroauta, které budou pokryté fotovoltaickým panelem. Já o jednom takovém četl a bylo tam, že by ve Španělsku například mohlo jezdit ročně sedm měsíců v kuse bez nabíjení. Je tady toto, to, co nás čeká? tak je vždycky potřeba odlišit reklamní akci nějakého konkrétního prodejce. Sedm měsíců si myslím, zase by strašně záleželo, kolik to auto najede denně kilometrů. Pak, když byste najel pět kilometrů, tak asi si dovedu představit, že ve Španělsku by ten systém, co je namontovaný na tom autě, tak, že by to auto uživil a mohlo tím pádem jezdit. V českých podmínkách je to nereálný, Není to ani reálný, když najdete 200-300 km prostě denně s tím elektroautem, tak prostě potřebujete nějaký výkon do toho auta prostě dostat. To, to, je jako zákonitost, kterou prostě nezměníte. Co se, týče, co se týče limitu, tak já si myslím, že my jsme se nedostali ještě ani na 10% limitu, vlastně, který bychom mohli jako sluneční energii absolvovat. Je otázkou, kdy dojde k nějakému řekněme, technickému převratu, technickému pokroku, který prostě změní, změní zase vnímání fotovoltaiky, budou ještě účinnější panely, bude prostě ten systém ještě, ještě výkonnější prostě do, do té soustavy nebo do těch rodinných domů. Dneska, dneska, to jsou vlastně jakýkoliv objekty, které spotřebovávají elektrickou energii. Já vám děkuji za váš čas pro podcast Science is Co vám náš podcast líbí? Nezapomeňte ho odebírat na všech vašich oblíbených podcastových aplikacích a nezapomeňte nás také ohodnotit.